Dobře, tak než se to spraví, tak já předám slovo tobě. Já bych vám něco prozradil, jo? My totiž o sobě skoro vůbec nic nevíme, protože jsme se seznámili dneska na obědě teprve. A měli jsme se domluvit, co vlastně, o čem, co se navzájem budeme sebe ptát, a než se rozproudí vaše četné dotazy. A my jsme se vlastně k tomu tý domluvě vůbec nedostali, že? Protože jsme jedli a jedli a jedli a povídali jsme si úplně o něčem jiným. A tak jsme si jenom tak jako hledali jsme klíč, nebo otvírák. Otvírák k tomu, co vlastně budeme mluvit. No. Tak, my budeme mluvit, koukám, že už je to krásně slyšet tady z tvého mikrofonu. Ano. Když dva dělají stejnou věc, že? Tak Mário, já se tě zeptám, věřím. Věřím, že tyko jsem teď tady a snažím se věřit v přítomný okamžik. To je úplně úžasný. To všichni buddhisti dělají taky. Jo? Jo, taky. Jo, tak já tak daleko nejsem, ale prostě snažím se o to, protože jsem měl v životě jednu takovou velice důležitou změnu ve svém životě, silný zážitek životní, který mi ukázal, že existuje nějaký určitý věc mezi nebem a zemí, a ne, že bych věřil v Boha nebo v něco, nějakého pána, který nás řídí, takhle si to já nepředstavuji. Já si to představuji tak, že je v každém z nás nějaká energie, nějaký duch, něco silného, a v to věřím. A teď se vlastně přestal jsem žít z minulosti a přestal jsem žít z budoucnosti. Nebo přestal. Snažím se o to, protože převést to do praxe, do běžného života ve střední Evropě je strašně těžký civilizaci, takže o to se snažím žít přítomný okamžik. Dneska teda jsem si ho užil hodně, byl jsem spocený až na zadku. Nejenom z toho, že tady bylo vedro. Ten přítomný okamžik je naprosto úžasný, a když ke mně přišla v nemocnici paní doktorka a říkala mi, víte, už máte třetí umělou kyčel, ve vašem věku je mi 40. A říká, uvědomujete si to jako pro tu budoucnost, jako jo, ta umělá kyčel vydrží jenom tak třeba 20 let. A jako uvědomujete si to, jak s tím teda budete těch 20 let žít a co potom, že jo? Já jsem říkala, víte, já žiju v přítomném okamžiku a potom určitě někdo něco vymyslí. No, je to tak, no. Bohu dík. Tak co by vás zajímalo? Ne, opravdu. Vůbec nic, všechno vám je jasný. Tak to je krásný, to jsme se teda sešli, ano? No v sobě. Právě, že v sobě. No. Opravdu. Prostě mi docházely nějaké věci. Já to teda vemu od začátku. Já jsem se narodil a pak jsem žil určitý počet let, protože my to tady počítáme na nějaké léta. A pak se mi něco přihodilo, tak něco se mi rozsvítilo, taková ta žárovka v hlavě, a zjistil jsem, že teď nevím, co jsem chtěl říct. No. Zkrátka, po určitý silný chvíli, když jsem se vrátil zpátky na zem, tak se začaly ty věci skládat. A najednou já jsem bodil do Peru, protože já vždycky si všechno vyžírám, takže někdo chodí do lesa, nebo může i doma, se mu rozsvítí a zjistí vlastně, o čem to je. Já jsem si to musel užít až dalekou cestou do Peru. A tam vlastně se mi tak nějak rozsvítilo, pak jsem se vrátil a jak jsem se změnil, já v podstatě žiju pořád stejný život, ale pod jiným úhlem pohledu, což je strašně důležitý pro to, co budu vyprávět dál. A když jsem se vrátil a začal jsem to vidět pod jiným úhlem pohledu,
tak už jsem nemusel volat nikoho na pomoc, tak jak ten člověk zoufalý. A vlastně jsem si začal pomáhat jakoby sám v sobě. Musel jsem si udělat pořádek sám v sobě. A tím přišla pomoc i jakoby ze zhora, nebo z vodníka. To je jedno, prostě začalo se to skládat. Jedna paní redaktorka mi zavolala, že by se mnou chtěla udělat rozhovor, a jestli nemám něco zajímavého. Byla okurková sezóna, to je prázdniny vždycky, hvězdy vody jdou k moři, že jo, a teď není o čem psát, no tak vyhrávali mě. A já jsem udělal rozhovor s ní o tom peru, jsem říkal, jo, mám něco takového zajímavého, zrovna, tak jo, tak jsme to, vyšlo to v nějakém časopisu a za nějaký čas mi zavolala jedna paní, která mi řekla, že si četla ten článek a že by se mnou chtěla spolupracovat. A jestli bych teda jako za ní nepřijel. A protože už jsem to měl tady už rozbliklý, tak jsem to nehodil za hlavu a jel jsem tam na druhou stranu republiky. A když jsem tam přijel, tak jsem viděl tu vizitku a tam byla Zdenka Kavková, oční lékařka. Jsem říkal, blbě vidím asi, nebo co? No nicméně já jsem zazvonil a dali jsme se do řeči a ona píše scénáře. Oční lékařka píše scénáře, kdo by to byl řekl, že prostě všechno je možný. No a začali jsme spolu pracovat a já jsem jí vyprávil svůj příběh, celý životní, teda tu cestu a tak dále. No a napsali jsme tuhle tu hru. Takhle to vlastně je. A takhle to vzniklo v podstatě. No. Je to jednoduchý jak facka. Nic na tom složitýho není, jenom jde o to pochopit teda ten klíč. Ten otvírák. A jak to bylo u tebe, Lucko? Ty jsi musela spadnout, tady jsem slyšel. No, u mě to bylo v 19 letech volným pádem z 18 metrů až na zem. Takže, jak je vidět, tak asi člověk tady opravdu má, jak říkal ty, prostě ten svůj čas a když to dojde, tak to dojde. My jsme na Sriance se nám teďka stala taková úžasná věc. Řídili jsme se autobusem v horách kolem všipy. Různý srázy a všichni říkali, jako, že se bojí a že opravdu adrenalin tam tekl ušima. A co se nestalo, prostě já jsem říkala, víte, ten čas možná tady máme všichni vymezený a je už dán ve chvíli, kdy prostě se narodíme. A tak se nemusíte vlastně ničeho bát. Je spousta situací, které prostě jsou úplně v klidu. Je to tak, no, vidíme to na každém kroku, protože třeba teď přesně Schumacher, že, závodník Formule 1, každý den při tréninku, při závodech nasazuje život a pak jede na lyžích. Tak to je prostě. Takže se nemusíme bát chodit po ulicích. Jestli na nás má spadnout balkon, tak stejně spadne, kdybychom byli na šedém moři, že? Tak se nějaký balkon najde. Mně se ještě líbí, Mario, já s tebe cítím, že ty máš to svý povolání jako poslání. Mně se totiž vždycky líbily lidi, kteří opravdu jako to mají, řeknu z toho srdíčka, ne pro ty peníze. Jo, je to možné, protože já jsem teda hodně jako od toho poslání utíkal. Já jsem dokonce měl otevřený obchod s domácími doplňky. Rok, což jsem to, a dost. Byl jsem hodně zklamaný po revoluci, když to jako se to nějak změnilo všechno, jak jsme od toho jako spousta lidí jako čekalo ještě něco víc. Nepřišlo to a tak jsem byl to zklamaný a to jsem měl za sebou dva roky angažmá v Národním divadle v Praze a prostě jsem odešel a otevřel jsem si tohle ten obchod. A pak jsem dostal 3 lana za určitou časovou dobu zase zpátky jako na prkna. A odolával, když jsem viděl, že ten obchod nejde, že se tam lidi chodí dívat na toho kupce, co prodává, na toho herce, co prodává ty lina a věci. Tak jsem si říkal, tam asi něco bylo špatně, asi jsem z té cesty někam sešel úplně do nějaké slepé uličky, tak musím se vrátit na ty pekna. No. A tam se to, a, jo, už jsem to jako, člověk to cítí, jo, ale pořád s tím bojuje, že to ego do toho kecá, ale takhle to nejde, to prostě je blbý a tak. No a od té doby tak po tom pohnutí nějakým ve mně se to jakoby zpříčilo a začal jsem si říkat, něco musí být mezi nebem a zemí, ještě co ovlivňuje můj život. Protože mě se vracely opravní situace. Já jsem měl vždycky problémy se šéfama. Vždycky. Ať to byl režisér, co byl vždycky nade mnou, nebo nějaký parťák, který byl jakoby ambiciózní, a nebo ředitel divadel. A
A pak, když jsem vlastně odešel z Prahy, že celý jsem to odstřihl a šel jsem na Moravu, tak zase, po určitý době, zase jsem měl problém. A myslel jsem si, že ty lidi mě strašně ubližují, že jsou hrozně zlí a že já jsem hrozně ublížený a já jsem ten chudáček, než mi došlo, že oni jsou ty moji trenéři. Že jim můžu děkovat, že jsem to už měl pochopit a vstupňovalo se to. Říkal jsem si, že to není možné, tak já uteču z Prahy někam na Moravu a tam se to znova odehrává, ten můj problém. Tak asi nebude chyba v nich, v tom okolí, ale tady. No a jak jsem tohleto jenom vyslovil, jak jsem to připustil si ve svém vědomí, ve své hlubi duše, tak se najednou přicházely informace, samé úplně. A najednou jsem seděl v letadle, já tady vůbec s ním nelítám, tak jsem seděl v letadle a letěl jsem do Peru. No. A i když jsem utek vlastně z Prahy, z toho divadelního biznisu, jo, když jsem hrál 35 představení do měsíce a daboval jsem a filmoval jsem, nic mě vlastně jakoby po tyhletý kariéře, nic mě nescházelo, tak jsem vlastně zase zůstal u toho divadla, že já jsem vlastně přišel do Besternovýho městečka po Skolicích a hrál jsem Vinnetou, že jo. A neuměl jsem vůbec jezdit na koni a před 40 jsem se naučil jezdit bez sedla a skákal jsem tam kluci koukali mladý, jo, mé. Všechno je možné. Všechny strachy a bloky jsou jenom tady v hlavě, v naší hlavě. No, jestli k tomu něco můžu málo, tak já jsem přestávala slyšet. Tak jsem začala hrát na šakuhači, japonskou flétnu. Kde jsem říkala, to, co potom těle chcete, to po něm chtějte. Když něco odchází, když prostě odchází zrak, tak se dívejte. Dívejte se kolem sebe. Když prostě nejde to, abyste pořádně slyšeli, tak hrajte, zpívejte nebo dělejte cokoliv, prostě vás napadne. No, je k tomu potřeba velká odvaha. Já teda ji potřeboval. Já měl stažený zadek. Když jsem odcházel z Prahy, tak jsem měl fakt stažený zadek. Už jsme měli dvě děti, dva kluky a šel jsem do totální černé díry. Vůbec jsem nevěděl, kam jdu. Vůbec. Takový to pracovní zázemí tam bylo jistý. Když jsem odcházel, tak se všichni ťukali na hlavu. V tomhletom kolotoči, jako máš našlápnout to, kam jdeš. Do Vesterřevýho městečka. Říká, dobrý, no, tak je to jasný, něco zbláznil. Táhne sebou celou rodinu Magor. A když jsem přišel na tu Moravu, tak tam zase říkali, co proved? Že musel odejít. Všichni z Moravy jdou do Prahy. Jo, a on jde obráceně. Jsi zpět směr, nebo co? A vyšlo to, protože jsem to chtěl od srdce, že mě to prostě, já jsem vydělával sice peníze, ale narodili se nám kluci a tím se to umocnilo, protože já jsem si jich vůbec neužil a furt jsem nebyl šťastný, že říkám si, to není normální, jako tak jako spousta lidí potom sní, bej tady, mít ty hlavní role a to a prostě já nejsem šťastný, takže i když jsem vydělal nějaký peníze, tak jsem si stejně nemohl užít, protože z toho okolo toče nemůžete vystoupit. Musíte to jedině tvrdě odstřihnout a skočil jsem prostě do černý díry. Ale já si myslím, že to, co když jako to myslíte od srdce a opravdu vás tam táhne, tohleto, tak ta vaše cesta, ta osudová cesta, tak nemůžete udělat chybu. Nemůžete. Štěstí je v tom přítomném okamžiku. To je totiž to kouzlo. Ke mně třeba chodí na terapii lidi a říkají, já vůbec nejsem šťastná, měla bych být šťastná, mám všechno, co bych mohla mít, mám manžela, rodinu, dům, děti, ale nejsem šťastná. Ale protože ty lidi žijou v hlavě, ne v přítomném okamžiku. Mozek nám strašně do toho kecá a chce to, aby jako člověk začal myslet srdcem. No. Je to těžký, ani nevíme, jak to vypadá, když to začne mluvit, nebo začnete jednat srdcem, protože na to nejsme zvyklí, převládá ten mozek. Strašně byste někam chtěli, ale teďko se to nehodí třeba, že teď je potřeba ještě dodělat tohle a tamhle. Až to dodělám, až budu mít víc času, přestanu tak s tou maminkou, že? To je přesně ono, jo. No. My dáváme totiž tomu mozku hrozně moc energie. Víš, nejsme od pasu dolů, ale jsme od pasu nahoru a hlavně v hlavě. A jinak kraniosakrální terapie uvolňuje jazylku. Co to? Kraniosakrální terapie.
uvolňuji jazyk. Kurňa, to je terapie. Co to je? Já jsem teď měla víkend s terapeuty a byla legrace, protože někteří se přihlásili jenom, že se jim to slovo líbí. Mě to taky zajímá. Kdo to ví tady, co to řekla? Ruska. To je nějaký sakrování, ne? Že? Kraniosakrální terapie vymyslel v 60. letech doktor Uplinger v Americe a oni se mu taky smáli na začátku, protože on jim řekl, že vlastně při operaci držel míchu a ta mícha mu pulzovala v dlaní. A on vlastně nikde ten rytmus nenašel. A přišel na to, že vlastně podle toho rytmu se potom řídí i všechny buňky v těle. A přišel na to, že je to skutečně polouzavřený hydraulický systém, který vhání i tekutinu právě do naší hlavy, protože kránium je hlava, sakrum je kost křížová a mezi tím existuje mícha. A tím je to spojeno a zhruba 12x do minuty by měla ta tekutina vystoupat nahoru tím páteřním kanálem a zalít těmi chemickými látkami tu naši hlavu nebo ten mozek. No a zajímavý je, že přišel na to, že třeba švy v hlavě nejsou spečené, ale pohybují se jako lamely. Takže díky tomu ta kraniosakrální terapie je hodně důležitá pro mnoho oborů. Když řeknu, že třeba přijdeš do nemocnice a myslíš si, že máš infarkt a teďka oni ti naměří a nenaměří nic, a vlastně je to jenom o stažené fasci, která je kolem toho sedíčka, drží ho na svém místě. A právě třeba to myofasciální uvolnění v té kraniosakrální terapii tohle dokáže uvolnit. Protože se díváme na to tělo jako na celek a ten celek je držen tou fascí, která reaguje na emoční napětí. Takže, jak jsi tam říkal, prostě ty emoce ty nám dávají. Emoce, přesně tak. No. A je úžasný, že jak se to vědomí, jak lidí jako se rozšiřuje, jak se mění a i ta země, jak je prostě energeticky začíná být silnější, tak se to děje hned. Někdy jako mám strach myslet. Jo? Protože v podstatě to, co tady jako s tou maminkou, tak to se mi dělo do nedávna. Jo? Tak jsem se s ním pohádal a druhý den mě lupo tak v kříži. Já říkám, co to je, sakra, jsem se mohl jenom po nějaký kartáček, že co to... Jo, aha, vlastně, to byla ta hádka včera. To se, krásně se to zrcadlí, to je úžas. Vím to. A trpím a platím a jsem rád. Bolí to. Já bych se vás chtěl optat, já jsem se během té hry nemohl zbavit dojmu, že je hodně myšlenkově a možná částečně ideologicky inspirovaná hovorama s Bohem. A možná i v tom názvu. Je inspirovaná. Ono je to všechno se vším souvisí, že ono se to ty věci hodně podobají. A i ten název je jako podobný, že jo? Hovory s Bohem, víkend s Bohem. No, ale to není jako opajcnutý název, ale tak nám tak přišlo. Dokonce jsme měli s tím i problém s tím názvem, protože někteří lidi myslí, že to je nábožensky založená hra a tak dále a tak dále. A chtěli jsme ho i změnit a tak jsme si říkali, ne, napadlo nás to jako první myšlenka, bude to tak, prostě víkend s Bohem. A ono ani nejde jako, jestli je to víkend s Bohem nebo víkend čímkoliv, ale je to o tom vlastně, že ten člověk se zastaví a začne si povídat sám se sebou. A ten někdo a začne k němu povídat. A opravdu je to, já jsem to poznal i v tom Peru, že když se zastavíte a začnete se, to jsou takové ty věci, jako dívání se do blbá, jo. Tak když máme pocit, že ztrácíme čas, tak to není pravda. No já ti k tomu něco řeknu, k tomu koukání se do blbá, to je CV4. Dívej se tam. Je to metoda kraniosakrální terapie zase, budu tady s tou kraniálkou trošku otravovat, ale věc je úžasný, tak vlastně to lidské tělo si to několikrát udělá za den úplně samo, to zastavení tady toho rytmu a ty to pocituješ takhle, že koukáš do blbá. Původně jsme chtěli, aby ten Bůh jako přijel na tom skytu z portálu, jo? Což asi by bylo, protože jsme právě proto, jako jsme nastudovali hru, aby to nebylo jako už zaměřený, aby to bylo zaměřený na všechny, jako na širší vrstvu lidí. Aby to nebylo, že Jarda Dušek, že má takový one-man show a ty lidi už vědí vlastně, na co jdou, jo, na ty čtyři dohody a Gabriela Firka a tak dále, už vědí. Ale tady to bylo, když jako nebudou vědět, tak půjdou na kupce a jo, no, prostě se budou podívat na to, co jako udělali tyhle ty dva lidi. Budou na ty tlamy, jo, se podívat. No a to jsme chtěli právě, jo.
že někdo už je jako tím směrem našlápnutý, někdo ještě není, ale stráví to oba dva. A to bylo pro nás důležité, udělat tu hru pro všechny. Jestli k tomu zase něco můžu, tak mně se zdá, že ten systém toho člověka je vždycky jeden. Že to je hodně podobný, že ať vezmete buddhismus, ať vezmete hinduismus, ať vezmete různé kultury, opravdu ten člověk zůstává jeden a ta mysl se hýbe podle nějakých základních zákonitostí. Takže stejně jako tady chlapi nevymysleli, řeknu nic nového a bylo to krásný, mě se to moc líbilo, tak prostě pořád se přišlapujeme na místě o jednom. No, je to tak. A čím víc se snažíme třeba hrát jako na tom jevišti, to jsme poznali, už to hrajeme rok, jo, tu hru, tak tím je to pro nás horší, jo, ne? To jenom prostě to přetejká přes nás ty informace a posíláme to mezi vás, jo. To úplně stačí. Čím víc jako by chceme nějak jako do toho šlapnout, teď lidi se zasmějou, tak my zobeme jak z ruky, že jo. Ne, to stačí úplně. Ty krásně to člověk na tomhletom tématu může pozorovat, jak to krásně funguje, jo. Tam ta zpětná vazba od vás, od diváků. A je tam nějaká improvizace třeba mezi představením a dovolíte si? Jako maličká třeba je, ale musím říct, že cokoliv jsem hrál, že jsem toho hrál za těch 30 let hodně, tak tady prostě není možná ta improvizace. A ani jako k tomuto jako nesklouzává nějak, nejenom, že by jako jsme začali nějak úplně mluvit jako z cesty, nebo to si tam nějak vymejš. Ne, jako jo, rozumím, co myslíte, jo. Prostě nevím, je to zvláštní, ale tady u toho to nějak, jsou tam maličký jakoby, jako detaily, které vám vystanou na mysli, pochopitelně, když se tím tématem zabýváte, a když to zkoušíme, jsme to zkoušeli, a když to hrajeme, že už jako po několikátí, tak něco vám tam jako, ale to je věta, slovo, ale že by jako opravdu těžká improvizace, to téma je tak silný, to sám se z toho nedá, no, nebo ani se nechce a ani to k tomu jako nějak nejde, neladí. No. A dneska to byla ta Sri Lanka tam určitě, vědě? Dneska, no, ale třeba tohle slovo, to jsem si tam dneska přidal díky Luzce, která vyprávěla o Sri Lance, když jsme se na někde viděli, tak jsem si to říkal, tak proč ne, že? A co je úplně úžasný, tak jsme opět asi špitali právě o tom, jak ty země, jak Peru, tak Sri Lanka, jak jsou vlastně v síle té mysli, opravdu nedá se to pominout, že tam člověk vidí přesně ty svoje myšlenky, které tam jsou a my tady na to nemáme čas. Vy přijedete potom někam do jiné země a teďka tam jsou krystaly na dágobách, tam si sednete a teďka úplně vnímáte, co se vám v té mysli děje. A nejenom jako v mysli, ale i v tom podvědomí, tam prostě to podvědomí najednou jako by se stálo to vědomí. No, já jsem předtím v podstatě nějak zvlášť nemeditoval před tou cestou, nějak jsem se na tom nepřipravoval, jo? Já jsem měl akorát tu touhu, prostě jsem si říkal, a peníze jsem na to neměl nějakou po té materiální stránce, no nic, prostě nic, duchovně, materiálně nic. Nikdo, tam měl nikdo, ale prostě jsem musel tam jet, já nevím, a jakmile nastoupíte na to, jakoby v to svoji cestu, poznání, no tak se to tak skládá, že nestačíte brzdit prostě, jo. Najednou jsem seděl v letadle, fakt, tak to opravdu bylo, jo. Nekecám. No a když jsme tam jako, a když tam člověk takhle, nepolíbený vlastně, přistane, a teď to tam na vás začne působit, tam je to hodně energeticky silný, a my jsme nebyli na zvaní Machu Picchu, nebo tam je taky silný, ale je to hodně turistické. My jsme odjeli za těma šamanama, prostě úplně někam do pralesu, a do pouště, taky jsme byli prostě, hodně jsme cestovali, tak jsme byli v šoku, já teda osobně, moje zkušenost je ta, já jsem byl v šoku, protože tam se to tak rychle všechno děje a teď jako takhle koukáte, jako vy třeba jako na mě, že jo, teď se chcete zeptat, jestli si máte vzít ty vysoké boty, jo, protože tam ten, vy dotyčná, že povídáte o tom, kam teda půjdeme, ten průvodce, jestli si máme vzít vysoké nebo nízké boty, když teda mluví, že možná bude pršet, že jako tam tohleto a on tam mluví ještě, kam půjdeme, jak to bude daleko a tak dále, když se na vás otočí a řekne, jo, vem si ty vysoké boty. A mluví, co se báli myslet. Fakt, tak to bylo tam silný. Prostě jsme si četli myšlenky, odpovídali jsme si na ně dřív na otázky, než jsme si je kladli, úžasný, no, takže a to, z toho jsme byli v šoku, že to umíme, to je to, jo, že všichni to umíme. Ale nejsme schopni to v tom běhu tady mezi tím betonem prostě, nevím, jestli to je, nevím, či to je.
No, jsme od té přirozenosti trošku někdy jinde, no, to slovice a kouka, nic nedělá. A jinak, Mario, někdy já ti naučím meditovat. Jo, to je dál. Ne, tak se to zkusím, jasně, zkusil jsem meditovat a tak dále, ale je to fajn, no. Já na to mám takovou odpověď, že tam hraje tu roli čas. Když uvěříte, že ten čas nemáte, tak prostě v tu chvíli začnete ten svůj život převracet dřív. Ne? A skutečně nebo zjistíte, že ty vaši blízcí to nemají. A najednou vám něco prchá pod rukama a chtěli jste třeba něco říct. Takže já si myslím, že ten čas je asi pro nás ten relativní pojem, ale když ho nemáme, tak ho nemáme. No, já k tomu odpovím to, že já jsem, když jsem tam odjížděl, tak jsem nebyl nemocný, nějak běžný nemocný. Ani tělesně, ani fyzicky, ani psychicky. Prostě. V podstatě já jsem měl normální problém jako miliardy lidí na tom světě, ale nevím, jestli, takže jako mně se nestala žádná jako příhoda, jo? Jestli mi rozumíte, ale já jsem asi od přírody zvědavej, nebo nespokojený, nebo nevím, podívejte, jako vy tady sedíte a posloucháte nás, že? Tak tady už jste nakročená, že? Takže nemusíte padat někam, nemusíte někam skákat, nemusí vás krknout perka, abyste něco pochopili, jo? Nebo nemusíte letět až do toho, do Peru a tak dále. Už se o tom bavíme, že? Takže je to jenom na vás. Jo? Pokud chcete, změňte svůj život, ty čas. Jo? A já jsem to chápal v té cestě, že já jsem to, ale já jsem fakt nevěděl, kam vůbec jdu. Já jsem potom, měl jsem obavy, že pořád ten strach byl velký problém mi dělal ten strach, jo. Takže jsem scháněl informace, než jsem tam jel, já jsem se setkal s Delianem Boltikovičem, aby mi řekl, že on točil, že ty ayahuasce a o těch rituálech se šamanama tam byl, takže já jsem tam za nima jel, takže jsem chtěl vidět, že jsem se ptal, ale jestli teda mě to neublíží, jestli to není droga a tak dále, abych něco neměl jako blbě, když abych měl zvědavý moc. A je to všechno na vás, no? Je to prostě na tom člověku. A jenom nelituju vůbec ničeho. Akorát za začátku jsem litoval toho, že jsem to nepochopil dřív, že jsem ten krok neudělal dřív. Protože fakt jsem to pochopil, to je pár let zpátky. No. Ale zase jsem si říkal, někdo to nepochopí vůbec, že? Odchází úplně rozstrávně tady v oce. Já se vás zeptám, taková trošku možná osobní otázka, mě pořád vrtá hlavou, proč jsme na to Peru, kdybyste řekl Tibet, Indie. No to mi řekněte. Tibet, Indie, no třeba Vatikán. Nevím. Přesně, jako když se mi tohle to stávalo, že s těma šedbama prostě furt nějaký problémy a zmátí, taky pochopitelně, že jo, a tak dále, tak jsem se ptal, já už jsem nevěděl kudy kam, a říkal jsem si, to není normální, to není možné, jako co se děje. Začal jsem o tom přemýšlet, připustil jsem to, a jak to připustíte, že ještě existuje něco jiného, i když se na to nemůžete šáhnout, když to nevidíte a máte z toho strach, tak jako není přece, jako, že to existuje, je to jasný, že to existuje. Tak jakmile to připustili, tak přišly informace. My nemáme televizi, od té doby, co jsem tam byl na tom vestém, my jsme vyhodili televizi, nemáme televizi, čili žádný tyhle ty věci všechny pryč, ale ty informace, které potřebujete, se stejně k vám dostanou. Takže zrovna to Peru, že jo? No to já nevím, prostě to bylo Peru. Najednou to přišlo, otevřel jsem počítač a najednou to tam, na mě to tam padalo, jo? Tak jsem si to rozklik. Jedna přednáška, že jo, Igor Chaum, další přednášky, William Poltikovič, jsem si koupil, najednou jsem prostě šel někam okolo obchodu se zdravou výživou a tam byly DVDčka a už jsem měl dokumenty a už to jelo. No už to jelo. No a říkal zase, když tam byl on, tak už bych tam mohl být jel, že to je dobrá otázka. Ptá se paní, jak to zvládala moje manželka. A já říkám, dobrá otázka. A protože to je pochopitelné, že musíte táhnout za jeden pro vás. No, to je jasný. A nebo teda, když ten druhý není ten
partner není k tomu nakloněný, tak vám musí nechat tu svobodu, že? Aby teda jste se někde, jakoby, vám to nechat, ať teda jdete za tím poznáním, ať teda jako, a ne, tam není jako, že musíte se rozcházet, to není o tom. Ale my jsme navíc ještě vlastně, my jsme už odcházeli z té Prahy jako společně, my jsme oba chtěli prostě do té přírody, jo. Furt jsme někam jezdili, jo. A furt nás to mučilo jako v tom městě, jo. Podobného založení, nebo je podobného založení. No, ona jako v původě vlastně ona byla víc jakoby přírodní než já, jo. Teď je to obráceně, teď jako mě nestačí, že? Ale nic není náhoda. A nic není náhoda, pochopitelně, takže pokud začnete vysílat ty otázky, no tak se vám k vám přidávají ty informace, čili to se to skládá, no, teď jste tady, zítra uvidíte, jak se to, ta synchronicita je neuvěřitelná. To poletí. Synchronicita je s tvojí ženou přece. No ano, jistě, pochopitelně. S tvojí ženou, to jako přitáhnu si si a pak jí máš a no. A věci, které jako jsem předtím v partnerství jako řešil, takové prkotiny a přesto nejel vlak, musel jsem je vyřešit a přesto fakt nejel vlak a trápilo mě to, tak tady najednou potkal partnera, který jsem vůbec nic takového neřešil. To byly malé věci všechno. Já jsem řekl, já jedu do Peru. Řekl, tak jo. Máme na to peníze? To není důležitý. To jsou malé věci. Najednou ty peníze tam byly. Já ještě si myslím, že to byly taky časové mosty. My máme všichni časové mosty někam, tak tvůj zrovna byl do toho Peru. Nějaká základní informace. No, asi ano, máš pravdu. Protože když jsem tam přijel, tak já jsem neměl problém. S vlhkostí, s horkem, nic. Nic. Nic mě nemuštlo, nic mě nekouslo, nic mě neštíplo. Prostě. Takže vás to místo přitáhlo vlastně. Asi ano. Dokonce podle mě v hinduismu tuším je, že vlastně ty učitelé, pokud vezmou tu roli toho učitele, tak je to na mnoho životů, takže potom vlastně hledáme i ty svý učitele v průběhu těch dalších životů, takže třeba to bylo i tak. Určitě, nic není náhoda, určitě, to jako pero mi sedí a nevím, tak jsem, tak to tak mělo být, no. Ani jsem se nerozhodoval jako mezi nějakýma dvouma zeměma. Tebe, Lucko, jestli by si řekla víc o těch časových mostech, když jsi to nakousla, to téma. Ano, tak je tady otázka o časových mostech, já jsem nakousla to téma. Já jsem totiž v jednu dobu hodně meditovala a najednou se vynořilo něco, co se jmenovalo časové mosty, a byly to stažený taky informace, jak ty říkáš, že to najednou tam bylo. Najednou se to vědělo a vlastně při těch terapiích, které jsem dělala karniosakrální, tak to krásně doplňovalo, protože v karniosakrální terapii máte fulcr. To je takový zauzlení té fasciální tkáně a v tom je vždycky nějaká stará zkušenost. No a ty časové mosty hledají právě tyhle fulcry, tohle zauzlení a vlastně ten fulcr se vám rozváže pod rukama, pokud objevíte přímo to jádro, přímo ten kořen. A co je zajímavé, že nemusíš to odžít, stačí si uvědomit přítomnost a umět to rozpojit, což ta technika umí a je docela dobrá v tom, že funguje rychle a tomu člověku se okamžitě uleví. A já mám teďka takové podezření, že když našli, že teda existují neuronové sítě, které mají vlastně vždycky svoje okruhy, tak nějaký ten okruh prostě hlídá určitý informace a když ty tam vyšleš ten jasný záměr, jak to měl už ten Buddha, když prostě máš jasný záměr, tak se to děje, jak se říct s těma myšlenkama. Tak právě když vyšleš ten jasný záměr, že už je pro tebe důležitá ta přítomnost, tak klidně tu minulost pustíš. A ono se to fakt rozpojí. No a pak ještě, jak jsi o tom mluvila, tak mě vystala taková myšlenka, že jsem dřív na věci hodně tlačil. Jo? Jak jsem fakt, opravdu jsem si je přál. Vlastně my jsme strašně chtěli odejít z toho města, ale strašně. A to byla ta chyba, protože nám to trvalo tak dlouho, ta cesta, jako ven z toho města. A teďko se učím taky to jako jenom to tam takhle chodit nahoru a on se to kdo do 3 dne jako úplně stane, to je úžasný. Ale pro civilizovaného člověka, vychovaného těma starýma systémama, je strašně těžký to odlehčit. Protože si myslíte, že to musíte vydřít. Že jinak to nepřijde. Mario, já mám takovou dobrou historku. Já jsem si kdysi přála cestovat. Já 5 let jezdila mezi Skučí a Pardubicama, než mě to došlo. A
tak jsem si přála, že bych chtěla cestovat do exotických zemí a vlastně trvalo to asi půl roku a odjela jsem do Thajska. Tak kritéria žádná nebyla, protože jak jsme to napsali, tu hru, tak mě okamžitě napadl právě Matouš Ruma. A to jsem ho nějak jakoby neznal, nevím, nějak mi to prostě přišlo, že by to bylo dobrý. Ale než jsme ho oslovili, tak jsem oslovil ještě někoho jiného, bylo to taková složitá trošku cesta. Ale nakonec teda jako s Matoušem Rumem jsme to udělali. Ale bylo to, my jsme to zkoušeli půl roku, tu hru. Protože on je strašně vytížený a já jsem byl v té době na Moravě. Jo. Takže já jsem jezdil do Prahy a zkoušeli jsme vlastně po sobotách, nedělích. Ale já jsem vlastně i to, že herec pořád čeká na telefon, kdo mu zavolá, jaký režisér si ho vybere, to je šílená frustrace. Jo. Pořád na někoho čekáte, kdo si vás všimne. A já jsem se vrátil z toho, protože říkám, já budu čekat, si to napíšu sám, si to sám odehraju, si to sám zrežíruje. Jestli teda lidé na to budou chodit, no, tak to už je můj problém, že? Ale prostě já to vemu do svých rukou. Proč já bych furt měl čekat na někoho, aby mě zavol. A to byla taky to jako super věc, že? Takže mě se tím splnilo spousta snů. A takže Matouš Ruml, no a teďko, proč Vladej, no schválně, to je úmyslně vybráno. Protože všichni si myslí, že když jdou na tu hru, že ten starší bude hrát toho Boha, jo. Protože jsme tak zblblí, že ten Bůh je nějaký starý dědeček s chůstama a tak dále. Ale to tak nějak jako podvědomě. Tak ale já jsem, mě štvalo, že díky pochopitelně i své situaci, z které jsem vycházel, že mám děti, tak jsem z toho vycházel, že jsem si uvědomil po návratu, že ty děti jsou opravdu úžasné a že se máme hodně od nich co učit. Akorát, že furt máme jako zavaní, ale to je špatně. A proto jsme zvolili, já jsem původně chtěl, aby to opravdu hrál nějaký šestiletý dítě, jo. To bylo úplně úžasné, ale s tím je problém, to bylo usiné brzo. A musím mít to představení začínat třeba ve tři, jako jo. Tak byly by s tím technický problémy, ale to by bylo naprosto úžasné, protože tam je ta pravda, tam je prostě bez líčení, bez nějakých okliček a taky, to bylo úžasné. Ale hledali jsme mladýho, protože si myslím, že ta mladá generace nám má co říct a že skutečně tak, jak to bylo řečeno i v té hře, proto jsme tam načali několik teda těch témat, aby se to všechno dotklo a i těch témat mladých lidí a dětí, tak si myslím, že okolo. Takže proto jsme hledali mladýho chluka, který je úplně jiná generace a vidí to úplně jinak a myslím si, že jsou nakročeni na to právě už ty strachy takový nemít, jo? Že už spousta věcí neřešejí to, co řešíme my. Jo? Oni jsou opravdoví a žijou ten život opravdově. A to, když se dá do toho života a dá se to tam kdykoliv dát zpátky a je tam to nadšení, tak to je naprosto úžasný. Spousta lidí mě třeba při terapiích říká, jako kde mám najít tu radost, jak všechno musím. Já říkám, ono stačí jenom opravdu najít v sobě to nadšení. Jo? Základ všeho, všechny radosti povstává z toho nadšení. No ono se to takhle hezky říká, že jo, a hezky se to poslouchá. A já když taky jsem slyšel vždycky ty přednášky, tak jsem si říkal, že já všemu rozumím, jo, já ty Ivance Adamsový, všemu rozumím. A jak se to dělá, vy? A teď mi řekněte, jak se to dělá, jak to mám převést, že já jsem se vrátil z Peru a teď jsem nakopnutý jako prostě úžasný. Nic pro mě nebyl problém, já jsem to dneska říkal tu kampopídě, jo. Mě kdyby zavolali, že mám dělat prezidenta České republiky, tak řeknu, kde se mám hlásit. To je taky člověk, ale ne vážně. Jako. Takže jako co? Takže to bylo úžasný, strach vám odbourá, to tam krásný, ale ono je větší hrdinství, ne tam jet do toho Peru a tam to absolvovat, jo, ty rituály, ale vrátit se a žít tady. To je masakr a to je to největší hrdinství, ustát to, abyste nespadli úplně do duchovna, abyste nespadli úplně do toho materiálu, toho biznisu, jak si to každý kdo představuje, ale abyste ustáli tu zlatou střední cestu, tu rovnováhu. To je hrdinství to největší. No já jsem si tě právě chtěla zeptat, vlastně, jak dlouho ti to vydrželo, víš, to nadšení z toho. No tak občas narazím.
pomaličku se to, popřes se to vytratí, a pak se, ale už vím, jo, už to nikdy nespadne tam, kde jsem byl. Už vím, že ty věci fungujou a je to už teďko jenom na mě, no. A to je úžasný odstup, když někde jsme, tak vždycky já se jako ráda vracím, ale v tom jako smyslu, že mám odstup od toho všeho, že vnímám vlastně to z té dálky a pak když přijedu, tak mě to zůstane docela dlouhou dobu a vidím, že opravdu je dobrý opustit tu českou kotlinku. Ale ono, i to pochopení vás tlačí dopředu a vyprchají, jako ty problémy vyprchají, že už ty opravné situace takzvaný, už ty odpory tam neděláte, jo, prostě, takže jak to pochopíte, teď ho vidíte toho člověka, který vám podrazil ty nohy, že říká, děkuju, že konečně, když vám jenom práce a půl po ramenu, tak jako dobrý, ale ta správná škola jako je tohletá, takže všem jsem jim poděkoval a v životě jsem mě už neviděl. Ani ten problém, nejen osobně, vizuálně, ale vůbec, takže ono vás to jako vytlačí dopředu, takže no, je to fajn. Ano, když se ptal, jak se to dělá, já vám řeknu, jak se to dělá, zkuste si teďka všichni jenom zvednout kloubky úst do úsměvu a už jede ta chemie. My jsme prostě chemický bytosti, a... ale ne, tak přirozeně, no, a už to jede, už můžete cítit tu vlnu. A jinak nám to krásně řekl Eduard Tomáš, kdysi dávno, a ten říkal, zahrajte to jako ty nejlepší herci. A jde ti dobře hrát ty emoce? Tady jako tak pláčeš a... Není problém, to je a ubrzdíš ten smích, jako když mi se tady všichni smíjí. No jasně, no tak to je všechno. Jsi prostě profi. Ne, o tom to není, ale to je domluvená prostě věc. A nejkrásnější, a když to všechno pochopíte takhle. Teď jdete na to jeviště a teď máte jako trému, že pochopíte, já byl velký trémař. A teď jako jdu na jeviště a když se tam něco jako objeví, jo, že to ego jako chce. Jo, to dobře dopadne, jo, bacha na to, bacha. Aby si to nesprat, jo, neměl by se s takovým rozmluvit, kamaráde, jo. Jo, protáhni si ty svaličky, tvoje 50 lety, jako a tak dále, že jo. Tak jako si říkáš, co blbne ještě, co tělo blbne, co to ego blbne. Je to všechno stejně předem daný, jak to dopadne. Jestli tady měl vypadnout zvuk, že jo. Jestli prostě pozdě vyjel na step, to všechno je předem hotový. Tak jako co děláš? Nech to plynout, nech se tím unášet. Je to těžký, je to strach. A zase, to je to hrdinství, je to těžký prostě si to v té hlavě, v té makovici prostě takhle říct. A jít teda na to jeviště to. Proto já to vlastně dělám, že jo. Protože tam mám asi hodně velký problém. Proto já měním ty polohy a proto já musím zkoušet ty charaktery, že jo. To jsem si všechno tady znovu si to užívám, jo. A stokrát umírám, já to umím. Mě to nepřekvapí asi, jo. No, asi tě to nepřekvapí, ale já si myslím vždycky, že jako je dobrý tý svý makovici, to mi řekneme, ale já víš, že jsem ten terapeut a já to říkám tý jejich makovici a říkám, jako ta budoucnost, už opravdu věřte tomu, že jsou tam vody, které jsou dané. Opravdu už jsme si je vytvořili. To je jako kdybyste hodili ten kámen do té vody a čekali, že nebude dělat kruhy, oni ty kruhy už tam jsou a můžeme odečíst vlastně kam jdeme podle toho, jak jste to hodili, že jo, jakou silou a tak. No a když teda jako to říkám, tak je to hodně často nepochopeno, nebo se to musí nějak projevit tou vnitřní zkušeností, takže na časových mostech. No ta skromnost je důležitá, protože to ego tam pořád hází ty šprajci a pořád to vytáčí a ty písty tady, už to tam jede, že jo. A vždycky vás to potká nebo vyzkouší na citlivých věcech nebo na citlivých jakoby blízkých lidech. Jo? Když jako potkáte někoho poprvé na ulici a ten vás to tak jako dobrý, jak se to dá jakoby spolknout. A když to vás to doma, jakoby, tam, já jsem se vrátil z Peru, že, a tam je to teďko, a teď jo, děti do toho, manželka, že, a teď to prostě jede. Jo? A teď vy už víte, jako, ale pořád to tam, ty staré systémy tam fungují, že pořád tam jakoby, se špracuje. To je úžasný, to ustát na těch citlivých místech, kde vás to nejvíc bolí. Maminka, že? To je škola, to je učitel, to, tam má nejmí 10 vysokých, 2 dívčí, to prostě tam mě školí, to je úžasný. Přes materiál, no, přes hmotu, to je prostě bomba. To jsou ty nohy, to je to uzemnění, to je naprosto úžasný, když učím ty terapeuty, aby prostě měli to uzemnění. To úplně vidíš na těch lidech, když to dělají neuzemněně, tak prostě úplně
To tělo je jinde, jinak. No a to mě baví hrozně to. Já jsem takový vzdušný znamení, takže mě to já lítám a rád. Je to zlítal krásně, to bych se tak ráda naučila, to bylo úžasný. Letat dřiny odříká jen to. A vypadalo to dobře. Vodnář, slovodnář. Jsem koukám, že se vnáčíte. A manželka, ta je beráda, tam je vždycky jako, no, to bude dobrý, jak si sedmí, jako. Krásně se to doplňuje, úplně úžasně. Jak jsem hrála dneska s novým partnerem? Co pak měl, jemu jak se hrála? On o tom prý vůbec neví, že něco bude hrát. Nám se to líbilo, teda aspoň si můžu mluvit za sebe. No, tak na to jsem sázel, že někdo to já nevím. Byl tady někdo, kdo to viděl už? Je tady někdo, kdo to už viděl? Jo? A poznali jste nějaký změny? Tak člověk to trošku srovnává, že jo, ale možná s tím, že to předtím znal. Mm-hmm. Ale dobrý. Ne, myslím, že na to bude dobrý a bude to čím dál tím lepší a lepší. A ta hra fakt vás nese, no, takže... Plánujete cestu ještě znovu do Peru, nebo někam jinam? No, hodně se mě na to vždy ptá, já asi tam pojedu teda, když nešli. Ne, Mario, pojď s námi na sejdu. Na to sejde. Já totiž, tak jsem se... můžu ještě kecat? Já když jsem se poprvé vrátil, jo, tak jsem přijel zpátky. Teď jsem byl tak jako našlápnu, to je krásně a paráda. Tak jsem si říkal, že po půl roce říkal jsem si, ty vole, ty jsi opravdu tak nepolíbený v žádném medicíně a ty jsi to dokázal, teď jsi se posunul, to tak jako cítíte na sobě, jo? Jak se vám to rozjasní. A říkám, a ty jsi to dokázal ty, tak to musí dokázat všichni. A po roce jsem dostal dalšího pajtlováka, říkám, jedu znova, beru kameru a znova jedu a já o tom musím natočit dokument. No jel jsem, natočil jsem ho ten dokument. A stříhám ho ještě teď, protože jsme nabrali takových materiálů a už nás tam nebylo 20, bylo nás tam jenom 6, takže jako bylo to hodně intenzivní. A natočil jsem dokument výpovědi z těch rituálů, i ty ostatní lidi, jako co tam byli. Věkově to takhle lítalo, takže je úžasný. Jo. Šamani nám k tomu říkali a máme opravdu tuny, to máme stovky hodin natočené, teď se tím prodíráme, takže jsem si říkal, to musí ty lidi vidět. Jo. No, a s tou hrou je to samý, že? Víš, jaké by se tady měl prodej toho, kdyby to tady bylo už na tom, na stánku? No, o ten prodej vám právě nesmí jít. No, ale jakože bylo to zájem. Takže proto to asi ještě není stříhaný. A co je úžasný, že je to inspirace. Mně se líbí třeba jeden z mých studentů meditace a říkal, tyjo, já si vždycky řeknu, že ty jdeš jako na tu meditaci, tak já jdu taky. A Pletánek by taky šel. A já, když se mi nechce, tak si říkám, Ondra, tak by šel, Pletánek by šel, tak já taky musím. No. Ale ono, když to pak ty lidi vidí, já jsem si říkal, to je úžasný přece, že teď jako jezdí tam William Polticoin, že jo, paráda, teď natočil spousta dokumentů, jo, ty tam i lidi, někteří tam občas něco řeknou, ale furt je to, pro ostatní lidi je to jakoby no name, jo, že jsem si říkal, tak jsou to cizí lidi, tak ty lidi se na to dívají, na ty dokumenty, znám to od svých rodičů a prarodičů, tak to jako jsou nějaký blázni, kteří jdou mezi Indiány a to prostě, jo, a ty to současnost, minulost, to je jedno, prostě hodí to do jednoho pytle. Říkal jsem, když uvidějí jako trošku známou, aspoň ještě v podvědomí jako známý ksich, který tam, tak si řeknu, tak vlastně to něco bude, jako, nebo, jo, že je to přiláká. A zase jsem si říkal, většinu lidí to přiláká, zase poslovím víc lidí, protože už zase musíte, až jste si koupili dokument od Williama Polticoviče, tak zase už musíte vidět, co si kupujete. Když to tady si kupujete, jak se ten kubec zmagořil, prostě je to blázen, jako, kde byl. Že? A při té příležitosti začnete o tom uvažovat. No, ty jsi Mário dneska říkal, že to dnešní představení se vlastně vůbec nemuselo konat, že jo? No je to tak, a to je taky úžasný, jako krásná věc, je prostě bomba, že normálně Batouš je strašně vytížený, takže my už jsme minulý rok uvažovali o nějaký náhradě, ale pořád jako nějak nám ten Bůh nepřicházel, jo? Nějaký, kdo by to, druhý Bůh nepřicházel, kdo by to skočil. A teď vlastně celý duben neměl Matouš hrát, tak jsme jako říkali, co budeme dělat. Celý duben, jako to je škoda, jako to nehrát a tak dále, tak jsme začali někoho jako vyhledat, pak jsme o tom ustoupili,
nikdo nás nenapadal, kdo by jako byl našlápnut tím tím směrem, aby to pochopil, aby to udělal na zásluh, aby tomu to nemuseli dlouho sále vykládat a vysvětlovat. A najednou jsme hráli v Liberci a přišel za námi dušatný klučina, 18-letý, který v řeči zadrhával a jako svisek nám tam poklonu, že jako to jinak nedělá, že strašně jako se stydí za to, že jako koktá, ale že to jako musí jako nám říct, že se mu ta hra strašně líbila, že vůbec nechápe, proč se ty lidi na určitých místech smáli, když je to tak vážný téma. Což jako my víme, že jo, protože my jsme ho zkoušeli, tak jsme byli z toho úplně v šoku, jsme říkali, ty lidi se tak zastřelejí, když to jako uvidějí, jako jo. Ale fakt oni se smáli od premiéry, tak se nám ulevilo, že to jako brali. A teď jako tam měl 20-minutový monolog o tom, jak je to úžasný a tak, a když se dostal do toho iPhone, do toho úplně zapomněl koktat. A říkal mi to herec, jako jak koketu s herectvím, a když udělám nějaký monolog, tak já si vlastně nekoktám, mě to hrozně pomáhá, tak vám strašně děkuju a vlastně tou hrou jako super. A já jsem druhý den, jsem měl v autobuse, to hostuji ještě v Českých Budějovicích v jedné hře, když si říkám, ty vole, to je ten Bůh, my mu dáme šanci, když on přestane koktat a ještě nám zachrání dumem, ne? No tak, ale teďko, kde je, že to byl divák? Tak jsem volal naší paní produkční, z nejvící Polakovi, říkám, zlejně musíme sehnat číslo na toho kluka, co byl v té šatně. No tak, velký halo po celém Liberci, nakonec jsme ho sehnali. Do druhý den jsme měli telefon, no prostě, už to je, hotovo, jo. A začali jsme s ním zkoušet, že jo. No a začali jsme s ním zkoušet, ale on to nedal prostě to nedal. Prostě velká zodpovědnost, navíc ještě má hodně osobních jakoby, problémů. A já jsem pořád tomu dával jakoby naději a teď jsem si říkal, jestli jsem neudělal chybu a teď jsem pořád živil tu myšlenku, že jsem udělal dobře, že jsme ho oslovili a že to je ono, že to bude dobrý. A on v tom dialogu, on když má monolog jako celý, tak jako super, tak to jde. A jak je to dialog, jak je to ping-pong prostě tak. A nejřek větu, to jsem si říkal, tyjo, a ne, tak co? Kdo ví, jak vypadá Bůh? Je bílej, černý, koktá, nekoktá, že to je, že to fukne. Lidi to vemou. No ale pak jsme jako, pak znova a znova a byly tam ještě jiný problémy, nechci mluvit, to je jeho věc. Ale co chci říct, že jsme se rozhodli, že prostě ty představení odvoláme. A řekl jsem mu, víš co, Kubo, bude to tak, že budeme zkoušet dál. Až to bude, tak prostě budeš hrát. Furt budeme na tom makat. Je to asi běh na dlouhou trať. A jak jsem tohle udělal? Tak máme bohy tři. A to nemluvím o tomhle tom čtvrtým, s kterým ještě budeme dál zkoušet. Máme tři bohy. Prostě jsem tu myšlenku, jak jsem na ní tlačil, jak jsem chtěl ten záskup strašně, aby se to hrálo, tak jsem to pustil. Tak jsem, tak se to odvolá. Tak se prostě nezblázníme. Do toho mi volala paní Svatošová, že se na nás strašně těší a že se mám setkat s Lucinkou, že budeme obědět, jestli řekám co jako to. A to už jsem věděl. To jsem ještě neměl žádný boj. Nemění to bylo, to jsem věděl, že je to v ohrožení. Protože jsem jenom nějak, jak jsem, prostě jsem neměl nikoho. No a, ale neřekl jsem jí to, protože byla tak nadšená, jak jsem jí nechtěl kazit. A říkal jsem si, fakt přísám. Říkal jsem si, že máme ve smlouvě, že týden předtím se to můžou odvolat, aniž by měli někdo penál. Jak jsem říkal, musím to s tím do toho týden to říct. Jako, jako. Ale, a teď jako Zinička mi říká, no, ne, to skoro vyprodaný, tak to je dobrý. No jo, tak to se dá dělat, no, tak se to prostě odpíská. Takový je život. A najednou jsem měl jednu schůzku s jedným človíčkem, za dva dny na to další schůzku s druhým človíčkem, to jsou profíci, mladí kluci, že, který už jako mají něco za sebou, a který to do druhého dne prostě se, za týden se to naučili. A na dvě zkoušky, my jsme měli dvě zkoušky, v kulisách, no. No, dějí se jen dokonalé věci a bylo to úžasné. Halo. Takže se ničeho nebojte, no. Dějí se jen dokonalé věci a vždycky a všude. Když se vám to nikdy nelíbí a nikdy nezdá.
A všechno je předem, už jste si to naplánovali, vy sami jste si to naplánovali, ten život, takže jenom to naplňte, ten osud. Nic jiného nedělejte, jo. Jako ne, abyste si zítra jako řekli, to nemá zůstávat, to jste byli to naplánovali. To ne, to ne. Takhle to nefunguje. Ne. Naděje ta neumírá, já bych řekla, že vždycky tam jde hodit další šutr. Šutr je dost. Když ty kruhy se už udělají a vyhodíte nějaký ten jiný šutr, třeba té radosti, tak spousta těch kruhů třeba v buddhismu to mají, že ta karma je třeba vůbec, že se nerealizuje. To prostě existuje. Nemusíte si vyžrat, když to tak řeknu, úplně všechno. Jsou třeba kameny, které je jiný potřeba házet do hlí, nebo rovno házet. A to je teda výborný slovo teďka, protože to jste mě úplně nahrál. Já chci říct, že v nás je vždycky i to, pro co neexistuje vývoj. A to když v té meditaci, já nevím, určitě to znáš, nebo máš to tak nějak ošaháno, že vlastně proto neexistuje vývoj. To už tady je a je tady u všech, u tebe, u mě, tady na té podlaze je to prostě ve všem a neexistuje proto vývoj. Jo, taky jsem si říkal, že jsem byl v Peru, jestli bych tam neměl zůstat. Jo, že jako bylo mi tam fakt dobře, hodně dobře. No. Jestli bych tam neměl zůstat, proč? A pak jsem si říkal, proč já jsem se narodil vlastně tady, jo. To má svůj důvod, že jo. A musel letět. A musel letět. Takže jo. Tak jo. To byl život. To možný. Nikdy přijde na terapii, podíváme se na ty minulý. Já se neříkej dvakrát, já jsem taková zkušební veverka. Já všechno vyzkouším, jako, to je zase pozor. Já ani nemusím vědět pořádně, o čem to je, ale jdu do toho. Já. Všechno jsem už prošel. Musím si na všechno šáhnout jako správný civilizovaný člověk. Že? Proto jsem tam musel letět, ale fakt je ten, že nikdo tam nemusí. Proč? Stačí mu tady ty hvozdy. Ale ty umíš nádherně pouštět. Já si myslím, že v tom to je umět pouštět. Víš, nejenom tvořit v tom přítomném okamžiku něco dalšího, ale umět vypustit to, co už držíme, nechceme se to. Tak jo, já myslím, že se to naplnilo. Já si myslím, cítím takovou tečku krásnou. Že bychom je měli pustit. Měli bychom, ano, vás pustit a strašně moc děkujeme, že jste tady s námi zůstali, že jste nás poslouchali a neberte to jako návod na váš život, to jsou to jenom inspirace. A opravdu to záleží na vás. No. Žijte ho, to je to váš život, nikdo ho za vás neodžije. Mějte se krásně. A nezapomeňte, zítra bude krásný den.